jezdci třídy veterán nám pomalu zase zpátky zajíždějí do toho předstartovního boxu. Třídy veterán. A kdo je to tam první? Honza Mrázek je druhý. A kdo startuje? Honza Mrázek už je první. A to tam poslal do té druhé zadávky takovým způsobem, že se okamžitě dostal před toho jediného soupeře, který ostartoval lépe než Honza. Což byl jezdec se startem číslem 303 a to vidíme, že je Roman Skalka týmu Mark 2. Takže Roman Skalka možná udělal ten honshot, který se teda letos už nevyhlašuje, není nějakým způsobem odměňován, honorován, ale je to furt prestižní záležitost pro jezdce. Takže ten nejlepší, kdo startoval, byl Roman Skalka, nicméně hned v další zatáčce se před něho dostal velký favorit tohoto závodu Honza Mrázek z SMS Kaplice, který bydlí v Doubravici u Volině. Pátý je Petr Prokoupil, na 6. místo se propadl Áda Straka, 7. jede Dušan Tichý, 8. ze startom číslem 421 Michal Kinčl, 20. je potom na 9. místě Marcel Malovaný a až na 10. místě jede Martin vítězů a tady máme cíl 47. Honza Mrázek je tady. Gratulace, první vítězství pro tohoto jihočeského závodníka. Michal Baborovský z Prahy je druhý. A počkáme si ještě na 3. Petra Dokoupila, který nám přijel ze severní Moravy, konkrétně z Olomouce. Zajímavý náskok a to je Sullivan Jaulin z Francie, lídr šampionátu. Marek Soukup na tu dálku na druhé pozici by měl jet. V Kaplici to nebylo ono, ale tady v Pacově Marek Soukup prohlásil, že by chtěl zajet výborný výsledek a už to dokázal kvalifikaci vynikajícím časem. A se Svoboda nám projel na 3. místě, ano. Takže Sullivan Jaulin, první Marek Soukup, Petr Svoboda, Rudolf Vesta, Martin Píněk, Vašek Kovář, Český, Sedmý, Honře Krendl, Matias Valder, Kostý, Láško, Tomášinko, Zestávý, Jan Dobráček. Tak Tomášinko 9. a tady se zmíníme, protože slovenský šampionát začal ve čtvrtek na Slovensku a tam právě Tomášinko ve třídě dvojek dominoval. Ten se nám tady v pohodě ve stupačkách pomalu blíží pro zlatý věnec první rundy a je tady Sullivan
Čaulín a za ním Bence Svoboda, který má velkou hodně vydělal. Že Matyáš Valkner měl problémy, Kovář, Vašek spadl, nakonec Rudolf Dešta bere velice pěkné pro něho umístění, bere čtverku. Pátý Václav Kovář po pádu, šestý Milan Špičák, který jel zezadu, sedmý Martin Piněk, osmý Gabor Firtosváry, devátý Tomáš Šimko a počkáme si, kde nám vlastně skončil Matyáš Valkner, protože desátý nám projel Honza Vondrášek. Desátý na start pojede s 18. Martin Šerava, 11. potom 67. Peťa Michalec, 12. se stejničkou Michal Pavleček, 13. David Kosmák, 14. ze 180. Němec, 15. na start pojede s 20. jako jeden z mála, 240. Lajda Červenka, 23. potom je to Martin Vaněček, se 181. Joček Zdenda Vlábolil, s 10. Jirka Vašíček, 79. má dlouholetý účastník mistrovství republiky Vítěl Marek, s 90. potom Jakub Šefr, s 500. známý sympatiák Milda Rožec, 140. má Erik Provazník, který taky závodil Supermoto, 64. Lukáš. Dá se, že načera startoval jezdec Kosenky, ale přítoval takovou drátu neřeknu, že to byl takovou drátu. Takže jsme velice napětí, kdože to tam jako první odstartoval. Je to nastroj KTM, možná to bude Rakušan Neurátr. Takže vidíme obrovskou palbu, protože MX jedničky jsou ty nejsilnější motorky, které tady dneska Borán, že jen tak pak to bylo start, které trošku zadit, čtvrté místo, ale přece jenom Borána se nechá očekávat, že přijde dopředu. A jak si poradí s Molou místou Smíkou, budeme moci zase s nima vůbec poradí, budeme moci sledovat v následujících kolech. Jinak pátý jede Jirka Čepelák, 6. Jarda Romančík, 7. Honza Brabec, 8. Lukas Neurátr, 9. Michal Kadleček a 10. nejrychlejších uzavírá Peťa Bartoš se startovním číslem 101. Který pochopitelně tady má hodně fanoušků tady na Jůce, který vlastně otázka zkušeně Vysočina, ale kdo to tady zná, tak pomezí toho Jihočeského kraje Vysočiny asi. Tady cíl, ano, a velké vítězství pro Petra Smitku, který je nadšen v cíli, takové to gesto. Já jsem vítěz, si neodpustil, Martin Mikek k němu přijíždí a sportovně si tam gratulují, tak to má vypadat ve sportu.
Pavlin podle mě získal Holešo, dano, červená tabulka a tlačí se tam na něho. Někdo ze závodníků a další jestli na to počkáme. OG Kush from the West Coast. A vybojovali světové body. No a Marek Sukun, který jde na čtvrtém místě, stále dotírá na třetí pozici, kde je Tomáš Šimko. Nenazvíte mu, aby se na ten motokrosový atak, aby Tomáše Šimka na Tomáše Šimka. Ano, vteřinka, nedrže, takže tady Vláček v podstatě od třetího místa. Svoboda a Martin. Martin Krč nám tady jede výborně, za ním 27. Martin Piněk. Pořadí na nejlepší místě šampionát. A pak je ještě ta první figura, tam to byl
tuto chvíli. A Hostecka už nám tady dává 5. A kdo tam bude? A odletí se Dresser. Buchtárovská drží to bylo. Tak je to tu zajímavý tato jízda. Ano, Rýho nám to vyťasnil do čertíku. Jileme ale trošku si odjel na venek a toho využil Filip Kora, když jsem tam dostal na příček. Sice třeba úplně dostal 200 metrů na čele, ale vždycky protože Them love the chocolate, cocoa. I'm mad, you mad, you loco. Them say Jesus, them know say me dread like tree ras. Do me kick it just like Adidas. I might get this spiders. Them want see it, don't push sharper like Praporem Resultát 20 prostě. Přikazit tentokrát, nebo zkazit spíše tentokrátní souboj. A máme tady vítěze, Martin Mikek se zcela zaslouženě a je opravdu nadšenej, stává vítězem této jízdy. Ano, Martin Mikek zvedá ruce, Floráriče.
Aleš Buksa je taktéž spokojen rád, pochopitelně, protože oba dva jezdci mu tady udělali radost, ale byly to nervy, jenže ne nervy teda do poslední zatáčky. A tím hrdinou je určitě Ferry Smola, protože odolával celou rotičku svým soupeřům a nakonec cílí. Ano, František Smola je nakonec třetí a čtvrtý Petr Svitka. Takže gratulace všem třem borcům, ještě jednou ze třetí pozice František Smola, Vláriče a vítěz Martin Mikek. Evžene, my se budeme přesunout vyhlásit nejlepší jezdce v této kubatuře. Ano, senzační závěr a jdeme na pódium. A diváci mi vás taky zveme. Děkovat hlavně fanouškům, protože bez těch bych to dneska nezvládl. Viděli jste tu krutnou vzdálenost, co jsem měl na to první místo, ale já jsem se hryznul do řidítek, jak se říká, a dal jsem do toho srdce a bojoval jsem. Fanoušci tě hnali fest a ty jsi to dokázal, seš frajer. Velký potlesk nejenom pro Martina Michka, ale i pro Petra Smitku a Floriana Ricciho. Předvedli nám tady dneska vynikající závody a opravdu si zaslouží velký potlesk.